Vážení hosté, naši milí studenti, naši milé děti, milí kolegové, dovolte na začátek pro pořádek, aby vám taky představil zástupkyni paní doktorku Janu Hrušovou, která celou tuto slavnost vede. Ona já si myslím, že je třeba vědět, kde se vzala základna pro tuto slavnost, kterou už po třetí pořádáme. Mám velkou radost, že při té první, první slavnosti i autor celého tohoto projektu byl přítomen. Dneska se omluvil, protože projednává s Francouzem a vybavení na své vlaky, které s 2,5 miliardovou investicí mají od příštího roku jezdit z Moravy do Prahy. Takže omlouvám pana inženýra Leoše Novotného a teď v podstatě. Jak víte, jak možná nevíte, jeho dvě děti u nás studovali. Studovali dobře, studovali tak, jak všichni ti, kteří nám chodí, jak extrémně. Ani jsme se během těch 4 let o jejich výsledcích nikdy nějak nebavili. Pan inženýr Novotný je tedy podnikatel a já samozřejmě zháním peníze pro naši školičku a od něho jsem dostal každý rok tak 20 tisíc. 20 tisíc. Z jeho slovy, že on odvádí dostatečné daně, předpokládá, že stát si instituce jako školství zabezpečí. Poděkoval jsem za to a byl jsem spokojen. 2 roky poté, jak jeho děti u nás skončili, telefonát, který si přijete každý. Pane řediteli, já mám na 10 milionů. Předpokládám, že neslyším dobře, se něco děje, vysvětlili mě. Já jsem měl z prací vaší školy, vaši učitelů, natolik spokojen, že bych rád podpořil ty nejlepší, aby měli skvělé podmínky pro to, aby ve studiu, mimo školní odborné činnosti dostávali ty nejlepší výsledky. Tomu jsem skoro začínal rozumět. Když jsem se když si ptal, proč to nebyla dřív, říkal, že vám nechtěl dříve uplácet, protože v době, kdy tu bylo děti, by se tak mohlo kápat. Tak jsme podepsali smlouvu a teď už je to ta pravda, to bylo na diskuze, na 5 let, kdy každý rok v květnu dostaneme 1 000 000 korun, na pozdní třídě stanovíme podmínky, pravidla, jak se vyhodnocuje tato soutěž, a charakteristiku toho vyhodnocení stanovila jeho dcera Veronika. Veronika chtěla, aby ten, který tuto cenu dostane, byl ve třídě za machra, nikoli za... Že nepamatuju, co říkala. V podstatě my jsme skládali ty kritéria tak, aby to byli lidi, kteří v tom kolektivu jsou uznáváni, kteří jednak umí pro sebe, ale umí pro kolektiv, umí pro třídu, umí pro školu. Taková je historie a už 3. rok máme možnost vyhlásit výsledky této soutěže. Soutěž se na začátku nazývala Nejlepší být nejlepší. Zase taková symbolika. Jana říkala, že mám charakterizovat tyto věci, tak já budu charakterizovat. V roce 2007 jsem měl možnost na Pražském hradě přijímat od prezidenta republiky diplom za zařazení naší školy mezi top 100. Top 10 ne. Každý rok je vyhlašován 100 nejlepších firem, začíná to ČEZem, aerolíny a takové velké firmy, a je tam oblast školství. V oblasti školství jsme dostali tento diplom a mezi jinými asi na 16. místě byl taky Hamlet. A když jsme se nás spolu potkali, tam nás zapadlo, že přijímal na tom Pražském hradě s těmato firmama označení Nejlepší v nejlepší, takové hodné. Tak proto název Nejlepší v nejlepší. Pan Novotný po 2 letech hradě začal přemýšlet, aby to bylo jednoduché, tak vymyslel název, který Jana Čutinko říkala a který už teď propagujeme, který jsme brali v úvahu i při vyhodnocení. Úspěch se musí odpracovat. Opět pohled člověka, který co si dokázal a který v první fázi vyjádřil ten pocit, že je to nejlepší, když se vám daří, a v druhé fázi vyjádřil pocit,
dá tu práci. Proto bychom si to měli vážit, proto bychom to měli ocenit a on jako správný podnikatel to ocení těmito penězi. Takže to je historie celého tohoto podniku, celého tohoto projektu. Ty detaily pravidla vám říkat nebudu, ty se najdou na našich stránkách. Dvě drobnosti, které považuji za velmi významné. My tu máme téměř 1000 skvělých studentů. Proto jsme se rozhodli a pan Novotný to taky tak akceptoval, že během studia může náš student získat dvakrát to ocenění. Na prvé. A za druhé s tím jsem měl ještě větší problém. Já jsem mu říkal, že žáky máme skvělé, ale i učitele máme dobré. Že bych potřeboval podpořit naše učitele. A on mi říká, vy si na to troufete? Vy jste schopen jmenovat každý rok 5 učitelů a říct, že to jsou ti nejlepší? Musím se vám potřebovat přiznat, že to je těžké. Já jsem říkal na poradě, že 50 z těch, tady bylo plno přesně 72, 50 z nich si myslí, že měli být v první pětici. Ale hned jsem dodal, mají pravdu. Ta práce, kterou provádějí pro naši školu, je na odměnu. Skutečně jednou za rok 50, 40, 30 tisíc zaslouží navíc. Vzhledem k ostatním školám, vzhledem k ostatní činnosti. Přesto jsem říkal, že to unesu, že si na to troufnu, že si myslím, že 5x200 milion korun dát a nedat našim učitelům stojí za trochu rizika. Takže už to nesu po třetí jsem navrhl rozšířenému vedení 10 lidí, 10 učitelů nejlepších. To rozšířené vedení řeklo ještě svůj pohled a můžu vám představit 6 učitelů, kteří si můžou říkat v tomto roce nejlepší a nejlepší. Takže to jsou dvě taková doplnění celého tohoto projektu. Teď už víme, teď už nám paní zástupkyně po krátkém představení školy může představit ty nejlepší. Já to mám na posledním snímku. Ale já to na začátku, aby ten ta moje prezentace měla smysl. Ve čtvrtek ve středu minulý týden jsme měli poradu a hodinu předtím jsme se dozvěděli tu zprávu, která nás uklidnila, která nám dala pocit klidu a jistoty, stejně jak našim studentům, stejně jak doufám vám všem. Ve Zlínském kraji jsme dostali nejlepší výsledky v maturitách, v České republice jsme byli 19. a já si myslím, že je to špatně spočítané. Víte, kdo byl první? Ano, Karlsovo gymnázium. Víte, kolik žáků udělali prvních? 22. Víte, kolik jsme měli maturantů? 190. Já si myslím, že ty naše výsledky jsou ještě mnohem lepší. Před námi je jedno velké gymnázium, Slovanské gymnázium Olomouc. A už jedině tedy pošlu blahopřání a budeme se přáteli, protože si myslím, že to je výsledek s náma srovnatelný. Ty ostatní jsou soukromé a malé školečky pro 20 až 80 maturantek. Já to říkám proto, abych to říkal nakonec, protože dotazy novinářů minulý týden, které byly, proč jste nejlepší? A já jsem samozřejmě poptal, protože něco si špatně odpovídá. A já vám teď ukážu, co děláme, jaké jsou naše činnosti, co naši učitelé dělají pro vaše děti a vy si z toho vyberete, jestli něco naznačuje výsledek, který potom nastává. Takže už jsem vám to všechno prozradil, teď už jenom taková krátká 80 snímková prezentace.